Já jsem si vymínil, že do následujícího bloku samostatného horňácké muziky Petra Mičky nechci zasahovat. Protože víte proč? Že oni dokážou improvizovat skvěle. A třeba bych ohlásil něco, co vůbec nebudou zpívat, protože v té chvíli je to napadlo. A tím je nechci snižovat, naopak. Mistr varhaní improvizace v Praze Jaroslav Odrážka říkal, že hudební improvizace si hudebník nevymýšlí, ale pokorně předává posluchačům, čeho je jeho duše plná. A duše těchto horňáků je plná úžasných inspirací. Poslyšte sami, i pódium je vaše. A tam hore, prý urmíně, je tam skala vysoká. Po ňu stojí moja milá, po ňu stojí moja milá. Prý vyšáte, vyšší má. Vyšší